Ty jsi zmínil ještě tu mafii, že oni třeba navyšovali cenu těch aut. Mhm. Jak to probíhalo? Teď myslíš… Um, u Ferrari konkrétně. U Ferrari. No ale tak to probíhá úplně jednoduše, prostě my, my tři když se domluvíme, že si skoupíme všechny uh, všechny auta daného typu na nějakém trhu a ty když budeš mít uh, jako třeba Joe Makary velkou prodejnu Ferrari v Londýně a ty budeš mít prostě jako Nickel prostě v holandskou obrovskou galerii a každý tam bude mít 50-100 aut a budeme skupovat daný modely a otevřeš internet, otevřeš mobile nebo nějaký velký server nebo autoskou nebo něco takového a tam, bude tam těch aut na prodej 11, tři budou od tebe, dvě od tebe, jedno ode mě, hmm. tak asi já ho asi prostě ne, neprodám jako levněji, jo, než, než, než ostatní. A, <coughs> Takže to jako kartelová domluva prostě to je, tom, jak... to, je, to je, jedna věc a druhá věc je opravdu, že, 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 v těch autech byli, uh, jsou, jsou, i neviditelní lidé, prostě lidi, třeba v Itálii konkrétně se, jsem zažil opravdu aukci, kdy ty auta se jako uh, některý auta prodali reálně a některý se prodávaly jako fiktivně. Že se ta aukce prodávala sama mezi sebou. Je prestižní aukční síň světovou, kde by člověk řekl, že nemůže vzniknout žádný podvod. Uh, tak se tam prostě ty auta samozřejmě, když se jedná o auto, který má cenu 1,5 milionu euro a oni ho jako fiktivně vyšplhají na, na 3,5 milionu a jako by se ho za 3,5 milionu euro, tak další auto, který je potom v nabídce, tak se samozřejmě neprodá za ten milion a půl, ale dostanou o to tam mnohem víc. Jo. A je to, jsou to opravdu takový jako specifický lidi, kteří se motají furt dokola, furt ty stejný. Nejde s tím nic moc udělat. No.